Ahoj, akorát jdu z tréninku a procházím parkem. Svítí krásně sluníčko, dneska je nádherně. A říkal jsem si, že s váma pozdílím meditaci. Základní meditaci, kterou praktikuju já každý den. A pokud tohle budete dělat každý den, 5 minut, tak se vám totálně změní život. Řeknu vám za chvíli, proč se vám změní život a proč je dobrý meditovat. A jdeme na to. Takže pokud jste doma, tak si sedněte někam k oknu, abyste mířili k oknu, z okna ven, jakoby. A pokud jste venku, tak si sedněte směrem k sluníčku, abyste viděli na sluníčko. Sedněte si pohodlně, nebo si lehněte a narovnejte hezky záda. A teď uděláme 5 hlubokých nádechů a výdechu. Při nádechu si představujte, jak do sebe napouštíte energii ze sluníčka a při výdechu vypouštějte všechno negativní ze sebe ven. Všechno, tu zlost, nenávist, zášť, zradu, cokoliv vás tíží, tak vyfoukávejte ze sebe ven. Jo? Zase při nádechu napouštějte se tu pozitivní, láskyplnou energii ze slunce a při výdechu zase všechno ven. Tak jdeme na to. Všechno ze sebe vypouštím ven. Při nádechu do sebe napouštím energii. Cítím, jak ta energie do mě vchází, jak mě obklopuje, jak mě ochraňuje. A při výdechu ze sebe vyfoukávám všechno špatné, negativní, všechno, co mě brzdí, veškeré bloky, zlost, nenávist. Nemoce. Všechno ze sebe vypouštím ven. Tohle je jenom takový zkrácení. Tohle to můžete dělat tak dlouho, dokud se nebudete cítit úplně uvolnění. Dokud ze sebe nevyfoukáte většinu toho stresu, který jste jakoby do sebe přijmuli během toho dne. A tohle, když budete dělat minimálně každý večer předtím, než budete spát, nebo kdykoliv budete mít čas, tak ze sebe vyfoukáte všechno, prostě to negativní. A jakoby budete se cítit odlehčeně, nebudete v sobě držet ty negativní, hnusné emoce nebo myšlenky, který vás brzdí a tížej a vlastně v tom momentě se osvobodíte a budete moct myslet konstruktivně a pozitivně, budete moct se zaměřovat těma myšlenkama na vaše cíle, plány, sny a budovat něco s těma myšlenkama, než aby vás brzdili. Takže tohle to praktikujte kdykoliv můžete, nejlépe 3x denně, hned když ráno stanete, bum, nabijte se energií, vyfoukejte ze sebe to špatný
Většinou, když se budete takhle čistit každý den, tak už toho špatného v sobě moc nebudete mít. A je to prostě nádhera. Změní vás to, když to budete dělat týden, už po týdnu cítíte prostě štěstí. Už po té první meditaci cítíte štěstí. A potom to bude lepší a lepší a lepší a lepší. A pak pochopíte, že vlastně ty myšlenky můžete třídit, můžete si s nima hrát a můžete rozvíjet ty myšlenky, které chcete rozvíjet. A ty naopak, které vás brzdějí, které jsou negativní, tak ty vlastně jakoby zmiznou z vašeho života, jo? Takže se mějte krásně, napište mi dolů do komentáře, jestli vám to něco dalo nebo dává, jestli vám to nějak pomáhá, jestli vůbec meditujete, nebo jestli to je pro vás totální hloupost. Všechno přijmu. A mějte se dobře. Ještě chci říct jednu věc, tohle to nemá nic společného s náboženstvím, s jakýmkoliv náboženstvím. Tohle to je čistý sebepoznání. A já si myslím, že sebepoznání je ta největší věda, ta nejlepší věda. Jakmile se začnete zabývat sebepoznáním, tak máte vyhráno. Čau.